tu další videa, mimi Marvix, a dneska tu máme další Alíkovou poradnu společně s Kelvínkem. Ahoj, pane Kelvínku, ahoj. Nazdar, Máro. Je to dlouho, je to velice dlouho, co jsme naposledy dělali spolu Alíkovou poradnu. Do jakého tématu by se chtěl dneska pustit, Kelvínku, mi řekni. Jaký téma je ti nejbližší? Momentální chvíli, momentální situaci, co je ti nejbližší? Tvoje tělo, kamarádi, no jako moje tělo mi je docela blízko, protože kouření. Jsem se začal tak jako obalovat. A kouření taky nezní špatně, záleží jaké myšleno, že jo? Sociální sítě. A co třeba pak ten strach? Kámo, to zní jako fajn téma. Strach? OK. Co dělat se strachem? Ahoj, já napravím na YouTube. Nevím, co napravíš. Asi natáčím. Jo, aha, já natáčím na YouTube, dejme tomu. Já mám strašný strach, že na to přijde někdo ze třídy nebo z blízkých a že se mi budou smát moni sekvého. Poraďte mi prosím, co mám dělat s tímto strachem. Kamo, to je takový normální podle mě. I když já jsem začínal natáčet, kamo, když bylo třeba 13 a spolužel jsem se to dělat, tak si se to dělali srandu, kamo, a teď si dělám srandu z nich já. Smáli se ti hodně. Hej, použili to na interaktivní tabuli a tak, jako fakt jsem hodně smál, já jsem začal hrozně kvůli tomu. Jo, na základce. Na střední to bylo už všem jedno. To kluci věděli. A holky samozřejmě ve třídě, i učitelé, všichni to věděli. A tím už to bylo teď jako jedno, ale na základce to bylo fakt... Ale jako nedělal jsem si z toho nikdy jako těžkou hlavu. Ale já to měl kvůli tancování, no. A měl něco podobného, no. Kvůli tancování, jo. Ale jako je to hustý, no, že zvláštní, že podle mě se tím prošel asi skoro každý. Ohledně toho jakoby třeba YouTube, Twitch a tak, že to okolí na to prostě jako nebylo ready. A ono asi na to jako nikdy nebylo ready. Prostě v té době to okolí nebylo ready. Podle mě už jsme v jiné době, než když jsem byl já na základce, že jo. Protože to si vem, to už je třeba 10 let to už je 10 let dozadu. A jako to bylo úplně jinde, že jo, ten internet. Takže, kamo, já jsem starý. No, nejseš jako já, kam ale to nevadí. Hrozně, když řeknu před 10 lety, ty vole. No, každopádně bylo to úplně jiný, že jo? Bylo to úplně o něčem jiným prostě. Takže tak, no. Moje tělo kluci. To zase bude dílka pracu, ale nevadí, pojď. Dáme si délku pisu. To dělat boulí. Ahoj poradno, mám taký problém. Dnes na tělocviku jsme hráli florbal a já si narazil hlavu a teď mám takovou velkou bouli na čele, co mám dělat. Ježišmarja, já jsem čekal, kde ta boule bude. Kámo, normálně, vem si růžové oblečení a dělej, že jsi jednorožec, ty vole. Jako co? Kámo, já čekal nějaký závažný téma, ty vole. Jako co ti k tomu mám říct, vole, boule na hlavě, co kdyby to napsal na internet, vole. Ach jo. Kelvínku, to je tvoje. 12 let, podívej, Máro. Kluk 12 let. Ahoj, mám otázku okolo masturbace. Masturbuji dvakrát za den a nevím, jestli to je moc, nebo jestli to mám vůbec dělat. Potom ještě mám otázku, proč když domasturbuji, tak mi akorát pouze vyteče a proč se cítím špatně z toho, co jsem udělal. Kamu, jim je 12 a už jsi si ti provinila kvůli tomu, vole, že masturbuje, to je úlet. Já nevím, jako dvakrát denně je hodně. Jako dvakrát denně je fakt dost. To tam meleš. Kámo, dvakrát denně masturbace je hodně. Proto tvoje torpédko jo, ale jinak pro někoho ne, kámo, to je úplně normální. Kámo, to není za den. To není normální, kámo. Proč ne? Já třeba masturbuju dvakrát do týdne. Už chápu, protože vždycky tak nervní. Že jsi furt pod parou. Kámo, teď vypadá, že já jsem ten divnej. No seš? Seš, kámo? Nebo seš? Ale každý má jiný potřeby. A jinou jako častou tu, jak to říct, kámo, jinak jako, nevím, ne, ale prostě... Já neříkám, že nemám tu potřebu prostě to udělat, ale prostě to nedělám. A ty nemáš chuť? No mám chuť, ale kámo, já mám chuť, když jdu do postele, kámo, když dopoledne něco dělám, pracuju, dejme tomu, potom streamu, potom vypnu stream, vole, dodělávám si nějakou práci, jdu v jednu ráno do postele, kámo, tak jasně, že mám chuť si ho vyhonit, ale už se mi nechce, vole. Jasně, že když mám volný den, tak si ho vyhoním dvakrát za ten den, jo. A to musí mít volný den, protože... Třeba pětkrát. A tak jako občas se ti... Třeba jednou do půl roku se splačím a fakt se od pětkrát, šestkrát jako vyhoním za ten den. Já se splačím jednou za půl roku. Ale to má každý podle mě, že jednou za půl roku se splaší, kámo, a má prostě... To je kámo, když přichází jaro, tak je to úplně něco jiného, než třeba v zimě, že jo? To souhlas, ale u každý je to jinak jako psychický. Já fakt, když se tím fakt jako podparou a cítím, vole, tak třeba... I když se mi nechce, jak to udělám, a je mi líp. Marvek si líní si vyhonit pele. Ale... Co mě zaráží, že je divný, že se týpek cítí špatně, že to udělal. A to je dobře, že se cítí špatně, kámo, masturbace je špatná. Ne, je skvělá. Tak má tady argumentů s imbecilem. Jak s imbecilem, kámo? Chápeš, je to uvolnění hormonů, prostě jako, je to skvělý, kámo. A je to zdravý, fakt. Není to škodlivý, je to zdravý, Máro. Dobře, tady mě někdo opravil. Masturbace není špatná, sledování je špatný. Ano, souhlasím. Ano. To ano. Špatně jsem to řekl, dobře, omlouvám se. Tvorba spermií nás asi úplně nezajímá, varlata. Ahoj, Alíku, chtěl bych se zeptat, proč mají muži dvě varlata? Kámo, tady kdyby se zeptal, proč... To mě nenapadlo, ale potřebujeme dvě.
Podle mě nepotřebujeme dvě. No to asi ne, že jo, ale je to lepší. Kámo, ale teď jsem, že máš jenom jedno, tak prostě máš klid, kámo, prostě si o sebe třeba nebouchnou, nebolí to, chápeš? Kámo, můj strejda má jenom jedno, protože, ne, můj mu neslezlo. Děda přes koleno má jedno. Ne, víš, co se mu stalo? Ne. Chceš to vědět? No. On ještě, on už je starší pán, já nevím, kolik mě je teďkom, 60, 70. A on cekal kosou trávu. Ne. Mhm. Dobře. A je mu ta kosa jako sjela, a ona jak je zaoblená trošku, tak mu sjela a propíchl si to jedno vajco. To nejde, kámo. To jde. Měl jsi někdy kosu v ruce. Jo, měl, nevím, jak to udělal, ale jde to. A on ti tam dají takový, jako, takovou náhražku, takže vlastně vizuálně ty tam máš obě ty koule, ale funguje ti jenom jedna. No, to je jenom pro tvoje ego, jinak by to bylo úplně jedno, kámo, to bych tam radši měl tam tu jednu. Au, ano, čet, asi to mohlo bolet. Rozměry penisu! Už je to tady, kluk 12. Ale já kupíšu, protože se stědím za mojí délku mého pohlavního orgánu. Když je v klidu, tak má 6 cm a erekce 9 cm. Bojím se, že ho nikdy nebudu mít větší. Všichni kluci se mi vždy na táborech smějí. Děkuji, Matěj. Kluk 12 let. Kámo? Ve 12 letech není tak hrozný, podle mě 6 centiáků, ne? Protože to tě ještě doroste. A to víš, že jo, kámo. Já už jsem zastrasený, případně 23 se... kamňů už neporoste, vole, to už je v prdeli. Hele, víš co, my starší muži trpíme jako jiným problémem, že jo. Nám už se pak zmenšuje, že jo. To je problém, kámo, a když je zima, tak to je korytnačka, normálně, že zaleze do krunýře, kámo. No. To už je pak úplně v prdeli. Je ranní erekce. Počkej, proč? On, týpek nemá ranní erekci, a je z toho špatný, kámo. Proč nemám ranní erekci? Proč jsi tak nadšený, Kelvine? No proč? Chudák, já... seriér porádu neposlavě, a ty máš to radost! Proč nemám ranní erekci? Nezlobím se, ale je to asi divné, ne? Kámo, podle mě každý člověk nemá ranní erekce. Že to není tak, že by každý měl mít ranní erekce, že jako hele, to není úplně špatný, že ho nemáš, podle mě. Dobře, no asi do toho jako třeba ještě jako dospěje, jako ve 13 letech, jasně, že nemusí mít to. A taky to není po každý, že jo? Tak nemám každý ráno erekci, že jo? No. A když už, tak si ho vyhodím, že jo? To, ne, to bych nestihl. Jak bys jako nestihl? Vole, před prácí, ochu, to nejde se ještě jako žužlat, vole, varlátka. Proč by to nešlo? Tak vstaneš, hodíš sprchu, že jo, a... A co řeknu jako terce? Kámo, tak proč bys si odlachnil ty, když může terka? No jasně, budu jí budit v 6 ráno, GG. Já jsem zapomněl, že prostě... jsi spolu 8 let, ty vole, pardon. No, 10, pardon, děkuju. No, 10, pardon, já jsem zapomněl. Dobrý, zkusíme změnit trochu téma. Holky a láska. To dělat boulí. Holka 11 let, Kelvine. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jestli je pravděpodobné, že mě miluje jeden kluk. Napíšu tu pár věcí, podle kterých můžeš soudit. A popřípadě, jak se mu zalíbit. Holka 11 let, kámo. Holka 11 let, tak nemůže vědět, jestli někdo miluje, kámo. To nefunguje podle mě takhle. Pokračuju. Vlastně ho znám celý život, ale do druhé třídy jsem se s ním moc nekamarádila. Spíš jsme se neměli rádi. Poté jsem přesupla nejen školu do jiné vesnice, ale protože se moji rodiče rozešli, tak jezdím na víkendy. Opět jsme se začali spolu bavit a máme spolu pár krásných zážitků, které tady napíšu. Všechny jsou jen za tenhle měsíc, pač se dále nebavíme. Koukali jsme spolu návězdy, pak jsme spolu válili sudy. Kamo, to je pro... To prostě chceš. Kurva. To prostě chceš koukat s holkou na vězdy a pak s ní válet sudy, kámo. To je podle mě počátek toho nejkrásnějšího, co můžeš ve světě, kurva, zažít. Byli jsme spolu venku a tam jsme koukali na krysáky. Pohádka pro malé děti, ale nás to prostě bavilo. Kámo, je 11, to je v pohodě, že koukat na krysáky, ne? Já jsem v 11 koukal na večerníčka, kámo. Koukali jsme spolu ve 22 hodin na zastávce na Star Wars. Byla s námi kamarádka, která říkala, že vybereme, kdyby jsme spolu chodili a prej, že si představuje, jak se spolu muckáme. Muckáme, kámo, to je jak z roku, když mi fakt bylo 10-11, vole. Muckáme, kdo používá slovo muckáme? Kámo, já jsem ho třeba fakt 10-11 používal. Já jsem ho taky používal, podle mě, když jsem byl mladší, kámo, ale jako teďko by mě nenapadlo. Použít slovo muckáme. Muckové. Jako v 11 letech je fakt těžký takovýhle věci určit, podle mě. Jo, oni berou jako mít rád a milovat to stejný, že no, jo? Jasně, nebo jako by něco cítit vnitřně. No jasně. A ono je to jako hezky už, jako v tom věku můžeš mít jako motýlky, že jo, v bříšku, vole. Je to takový hezky už toho začátku, ale prostě pochybuju, že to někdy bude mít budoucnost, prostě v takhle útlým věku. Já mám měl motýlky, když jsem viděl tebe, vole. Fakt? No ta jsem byla jenom nervózní, to je v pohodě. Miluješ? Jo, mám tě rád, víš, jo. Ne, počkej, já jsem se tady s ním miluješ, kámo.
Ty jsi hodil právě do friendzónu, vole. Jo, to je taková ta klasická, víš, odpověď, otázka, víš, jakože jeden řekne miluju tě a druhý řekne mám tě rád a teď řekneš, já jsem piči prostě, ochu. Kam ty, ty jsi hodil do friendzónu? Ty jsi hodil do friendzónu na mým vlastním YouTube kanále, kámo! Ne, já tě miluju, Máro. Děkuju. Já tě mám taky rád. Děkuju. Kámo, to úplně poznáš, že to píše někdo mladej, úplně ty emojis, kámo. Jo. Ahoj, poradno. Mám taký problém, dohodila jsem kamarádce kluka a ta si s tím rozumí, ale ta kamarádka si myslí, že se mi líbí, i když jsem jeho dohodila, nevím, co si mám myslet, je to blbost. Nechápu, jak jí mohlo napadnout, že bych ho chtěla přebrat, prosím o radu, jak říct, že se mi vážně nelíbí. No co ty děti řeší v dnešní době? Tak 13 let, vole, já jsem ti říkal, že už začínají ve 13, ve 14 prostě. Jo, kámo, ale řeší takovýhle věci. No, jak může někdo ve 13 dohazovat někomu jinému, kámo, vztah? Proč mě 23 a nikdo mi nedohodí žádnou holku, kurva? Já vím, kámo, jak to s ní dopadne. Zemřeš si tady, jestli má nějaký kamarádky pěkný, uprdele, vole. Ne, já vím, jak to s ní dopadne. Kámo, já jsem vám kasarovat, já nevím, o čem mluvíš vůbec. Ne, ty musíš mít jenom mě, Máro, chápeš? Jenom mě. No dobře. Hele, ty jsi hodný človíček, fakt tě miluju, ale já ti prostě nikoho jiného nedohodím. Kámo. Líbí se mi o čtvrté třídy. Jak se s ním setkat? Ok, to by mohlo být zajímavý, tak čti. Ty pičo, to je dlouhý ochu, víš jak já jsem se čtením, dobře, jdeme na to. Ahoj, mám problém, Máro. Líbí se mi kluk, kterého možná už nikdy neuvidím. Dneska jsem byla s kamarádkou B venku a rozhodli jsme se jít na hřiště, kde mají houpačky, protože obě milujeme. Přišli jsme tam a chvíli blbli. Pak se tam přišel jeden náš spolužák, říkejme mu P, který se B trochu líbí. Pokračuj. Zjistili jsme, že tam hraje s jeho kamarády basketbal. B se s ním chtěla bavit, ale nevěděli jsme jak. Tak nás napadlo, že využijeme toho, že moc neumíme hrát basketbal a přemluvíme ho, ať nás to naučí. A když jsme za ním přišli, tak se tam objevil jeden strašně hezký kluk, třeba L. Domluvili jsme se s P, že až dohrají, tak mě to naučí. Mezitím, co jsme čekali, tak jsme na něj koukali a já si uvědomila, že se mi L líbí. Řekla jsem to B, jenže on pak odešel a já si uvědomila, že už ho nikdy neuvidím, ale když jsem mu pak odcházela, tak jsem se P zeptala, jak často tam chodí a napadlo mě, že by jsem se tak ještě někdy s B mohli přijít. Jenže nevím, jak se s P domluvit, aby tam v ten den byl L a nikdy zjistil, že se kamu, mi L líbí. Kamu, a nebo kamu, pak jestli P má říct, tím pádem to bude jednodušší. Kamo, podle mě to, co zní jak matematická úloha na vstupní základě školy, kamo. Kamo, matematicky vypočítej, jak se domluvit s P, aby L přišel. Kamo, to fakt je jak matematická úloha, kamo, na první stupni základní školy do prdele, vole. Jako je pravda, mohl jsem tam domyslet nějaký jméno, kámo. Jako mohl to, co zjelo, prostě divně. Takže, počkej, L je větší než P, rovná se B plus L. Ano, protože B plus L jsou... Ano, ne. Ne, L a, L a P jsou kluci, jo, ano, to je jasný, takže jo. Takže L je větší než P, protože A se líbí L. Takže L je větší než P, rovná se A plus L. Ano. Já jsem tak rád, že jsme takovou slovku hodili na rovnici, takže, která je úplně jednoduchá. Takže si myslím, že B by se mělo domluvit s P, aby přemluvilo L, aby přišlo. Ano, ano. Podle mě B by mělo říct P, aby L přišlo, aby A se mohlo seznámit s L. No, přesně tak. Že jo. Vyřešili jsme matematickou hlubu B bez problémů. Dobře, ale z toho může i vyplynout, že B bude chodit s P. No a kdyby B byla s P a A byla s L, tak by to bylo úplně super, kámo, dvojitý randička a všechno, víš co, na basketbal by chodili spolu, to je dobrý. Tak to se už nikdy nestane. Takže by to bylo B plus P rovná se L plus A. Ano, ale co když B se bude líbit taky L, tak jsme prdeli. No, pokud B plus L, tak se rovná A nerovná se L. No, to ne, no. To je v prdeli. To je zapeklitá situace, tohle z toho chtěl si někdy věcí. Ale oni odpovídaj, vole, ahoj N a odpovídaj tam fakt, vole. No jako odpovídaj, že jo. A hlavně, počkej. Hlavně drží palce, to je důležitý kraminku, na to zapomněl, hlavně jí drží palce. Jo, aby našla nejlepší cestu. Tak, zkusíme něco, co bude perlička, jo. Dělají si mě legraci, ok, holka 12 let. Ahoj, poradno. Nejsem tu s žádným závažným dotazem, bych potřebovala radu. Ve škole si ze mě dělají srandu, že chodím s jedním klukem, i když spolu nejsme. Jak mám reagovat? Nejradši bych nějakou vtipnou hlášku odbila, jenže nevím jakou. Předem děkuji za odpověď. Kámo, já vždycky, když si někoho odbít, kdo moc nakoukává,
Tak používám jednu hlášku, která byla v rychlá zběsile Tokyo Drive. Je to asijské znění. V Japonsku si říká, čete, hřebík, který čumí, dostane kladivem. Já mám zase jinou radu, Máro. No. Víš jakou? Jako? Já bych jim to normálně řekl, že s tím chodím ven. Ale oni spolu nejsou. Ale to, že spolu nejsou, neznamená, že spolu nemůžu chodit ven. Ty se mu taky chodíš ven, když jsem ti nastavil friendzone. Ale kdyby spolu začali chodit, tak by jim dobře zavřeli hubu potom. No to pak je jasný, že? To je druhá varianta. Ideálně, já bych to dal jako varianta A. Chápeš? To by byla varianta A, dle mýho názoru. No, anebo že spolu chodí a smál bych se všem, to je taky varianta, aby se to bude na pohodičku. Je tomu tak. Společně si můžete smát všem. Mě by zajímalo rovnátka, jako jestli tam náhodou je něco i se sexem a tak, víš, protože já nemám vůbec představu, jaký to je, když má někdo rovnátka. Dobře, rovnátka, ortodontický aparát a problémy s jeho nošením. Kelvine, je to tvoje. Ahoj, má... tak ty to asi nedám, vole. Dobře, ale tak já chci tu otázku a ty čteš odpověď. Dík. Rovnátka versus zbor, ty vole, jedna ve jedna. Okay. Ahoj, od malička zpívám ve zboru, jenže teď budu mít rovnátka a mamka mě chce ze zboru odhlásit, jenže já tam chci chodit. Ale když mi to nepůjde, tak je to asi zbytečný, že? Je to zbytečný, nechoď tam. Tak, pokračujeme dál. Objevování intimity. Holka 10 let. Tak ti vole. To je pod zákonem, vole, to nemyslím, můžu číst, vole, dobře. No, to ještě není ani, to ještě na hodinách, chápeš ten věk? Ježiši Maria, to ještě na prvním stupni, vole. No to je, no. To je ve třetí třídě, ne? Ty vole, no. Od kolika schodí do první, Máro? V 6 letech. Jasně tak, dobře. Ráda bych se zeptal na takovou trapnou věc, na kterou mi asi neodpovíte, ale zkusím to, dobře. Nikdy jsem se nekoukal, třeba, pojď, kámo, tak je to kluk nebo holka? Ještě si nevybral. Dobře. Dobře. Nikdy jsem se nekoukal třeba na porno, nebo líbání, nebo nikdy jsem prostě neviděla něco se sexem, fakt si nevybral. Nebo osahávání nahých lidí. Teď si asi říkáte, že co s tím, jenže já prostě když se na někoho kouknu, tak prostě si ho představuju nahého, co s tím. Kámo, to je super. To je super, kámo, protože já jsem si třeba taky jako při maturity jako připadal, že tam přede mnou všichni serou, kámo, a musel jsem se usmívat a smát, že vidím, jak tam serou, protože já jsem potřeboval nějak ze sebe ten stres dostat a mě mamka říkala, že když si třeba lidi představím nahý anebo prostě jak serou, že mi to hrozně pomůže. To by říkali mi to taky, pomohlo. Kámo, ale potom seš u tabule, je tam moje stará ze škola paštika, kámo, my jsou učitelky, vole. A no tak tu si nepředstavíš nahou, no tu právě si představ jak sere. No ale mě bylo řečeno, ať si představím ty lidi nahý, tak koukám na ní, vole, a teď koukám, jak ty cecky má položený na kolenou, ne? A jak chceš potom odpovídat racionálně, kámo, v takový moment, chápeš? Tak přečti odpověď. Ahoj, ptáš se nás, co s tím, když si při pohledu na lidi představuješ, že jsou nazí. Děkujeme za otázku, budeme se odpovědět tak, jak bys potřebovala. Jsi ve věku, kdy se probouzí sexualita a zvědavost týkající se pohlavního života. Tvé myšlenky jsou teda zcela přirozené a patří k věku. Pokud ti to v životě jinak nevadí, třeba že se nemůžeš zřejmě normálně fungovat, nemusíš se tím nějak zabývat. No jako, asi v pohodě. No. Já to dělám doteď, kámo, pěkná holka, představím si na hovule. Kámo, abych si fakt přál jako brejle se skinnerem. To ne, kámo, to bys úplně přišel o všechno to překvapení potom. Ale já to překvapení nikdy mít nebudu, chápeš? Jo, to je pravda, že ty jsi prdel. Na ní v té prdeli prostě instantně jenom podíval, co jsi dělal za tu prdel, vole? No tvojí mám, to je v pohodě. Sexuální přitažlivost řešit nebudeme, těhotná kamarádka 14 let. Let's go. Ahoj, Aríku. Mám kamarádku, nejlepší kamarádku. No a ona je těhotná s tím klukem. Vím, že to rozhodně není správné, ale vím, že se oba milují a bez sebe by nevydrželi. Jemu je 19 a jí 14. Fuck. Chtěla bych vědět, co se s nima stane, protože oba mám strašně moc ráda a bojím se o ně. Strašně moc se bojím, on půjde do vězení a ona se bude v depresích. Já prostě jen bych ráda věděla, co se s nimi stane nebo může stát. Jako, kdybych se vtělil do 19letého kluka, si nedokážu představit, kámo, mít sexuální styk se 14letou holkou. Neví, že je 14, kámo, třeba. Asi to ví, ne? Třeba to neví. Kámo, tady to nepíšou, že to ví. Chápeš? Nepíšou, no, ale tak jako... No, tak přemýšlej, hochu, prostě jako... Kámo, pořád je 19. Na tebou přijde Borka, je 14 a vypadá na 18, kámo, to je topovka. Čum, pořád je 19. Jemu je 19, takže už dochodil střední. A ona je na základce, už to je divný, kámo. Takže jako musíš to brát z tohohle pohledu, víš co? Ona může být na základce a může jí být 15 na ty základce. Ale riskoval bys to, kdyby ti bylo 19? Já bych to neriskoval osobně. Asi, ne. To jako nestojí za kámo, jeden vztah nestojí za to riziko strávit, kámo, 5 let ve vězení, chápeš? No, jako to je jasný, že jo, když je to takhle jako věkově, ale teď jsem fakt, že to nevíš, vole, jo. Fakt, že to jako nevíš, kámo. No tak když se milují, prostě řekne, že ti je 15, 16, no, kámo, ale když se milují, tak o sobě asi ví spoustu věcí.
a neřekne, že je v 8. třídě a je 16, vole. Protože ve 14. bude ještě v 8., že jo? A když už se seznámíš i s jejíma kamarádkama, tak prostě se dostaneš k tomu, že je 14. Doufám. A bylo to na mý narozeniny. Cože? 12. ledna. A jo. Pohlavní styk, antikoncepční prostředky. Holka 12 v červnu, let. V červnu 12 let. Ještě nemá. Ještě nemá 12 let. Kelvine. Pičo. Ještě nemá 12 let. Mám zajímavý dotaz. Sice to mám 3 až 4 roky, ale toto téma mě zajímá. Téma sex. Vím o tom docela dost informací, ale pár věcí mě zajímá. Když kluk použije kondom a ještě spermicidní gel. Co je spermicidní gel do píče? Kámo, to je prostě, že si namažeš to pindoura spermicidním gelem a prostě to zabije ty spermie, že jo? Jako existuje. Jo, jo. Hustý. Měl bys nad tím považovat. Proč jako? Nevím, proč, je jako? Tak. Proč ne? Jako? Kelvin, nevysvětli mi, proč bych o tom měl uvažovat. Protože mi to vždycky štípe, když to mám na sobě. Ty nechceš, aby měl Christianek sourozenci, kurva? O tom já nerozhoduju, Máro. Na truc, po streamu půjdu šukat, vole, aby měl Christianek sourozence. Rozhodnu to. Když ti to bude dovoleno, tak můžeš. Jaká bude šance otěhotnění? A nebo kdyby kondom praskl, ale byl použit spermicidní gel, jaká by byla šance otěhotnění? Já si vám přijde divný, že se ptám skoro ve 12, ale chci do 15 o tom vědět co nejvíce informací, aby fakt nebyla překvapená. Kamo, to, že ti padne 15, neznamená nutně, že bys měl jít jako šukat. Proč ne? Ty jsi šukal už 15. Ne. Ve 14. Ne. Ve 13. Ne. V kolika? Já až dlouho, kámo. Já v 17. Já jsem fakt dělal všechno, já myslím, že taky, já mám taky, myslím, že... No, 16, 17, no, něco takovýho, nevím přesně, jako lhal bych, fakt nevím, ale jako, nevím, já jsem jako dlouho s tím čekal, nebo dlouho, asi jako, nebyla příležitost a úplně jsem asi nebyl ready na to, upřímně. Myslím, že taky příležitost a vycouval jsem z toho, no. Společná masturbace pod 15, to už jsme četli podle mě tyhle věce, to už jsou červené, jo, to je červenec, no. To už jsme četli tohle z toho. Jako podle mě už tady to není moc, co bychom mohli dneska vyčíst. Jako vem si, kolik vidíš jako těhulek třeba 15, kámo. Dost podle mě, počkej, já si přepnu facecamu na full facecam. Jako podle mě v dnešní době, jako těch 15 letých těhotných žen je fakt hrozně moc. A je to až neuvěřitelné, když si tak vezmeš. A víš, čím to je? Tím, že lidi mají chuť trtka jako králíci, nevím. To taky, ale hlavně je to tím, že ty rodiče s nima o tom doma fakt jako nemluví. To je pravda. Jako sexualita, intimita a nevím, jak to říct to slovo, ale třeba na host doma. Mně přijde, že v dnešní době jsou zakázaný slova. Jo, že jako no, jasně, ten táta si nepromluví s tím klukem, vole. Ta máma si nepromluví s tou holkou. No jasně, no. A přijde už prostě k hotovýmu, jako že má 15 dítě. To chápu. Na druhou stranu i ve škole by se měla učit nějaká sexuální nauka, nějaký ten základ toho, co by ty děti potenciálně měly znát, že jo. A tak to má, že jo. Ale už právě až 15, vole. Je pravda, že to by mělo začít třeba v 8. třídě, no možná i v 7. třídě, kam by měla začít aspoň nějakýho lehce narazit tu sexuální nauku, dle mýho názoru. Souhlasím. No, každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní Alíkova porada líbila, pokud ano, budu moc rád, nechat odběr na mým kanálu na kanále Kelvinka, který je v titlu. Chtěl si poradný spolu streamem, jak já, tak Kelvinek na twitch.tv, lomeno Marvex, nebo twitch.tv, lomeno Kelvin, 2i, 2, lo? Ty seš božský, Mára, dvojité vl. Dvojí TV, ano, má to v popisku samozřejmě. Tak božský. Můžete přijít ke Kelvinkovi na stream, můžete přijít ke mně na stream, můžete ke Kelvinkovi na YouTube, právě teďkom jste, můžete tam všude hodit followy odběry. Mějte se krásně, vidíme se příště a zatím. Ahoj. Děpic.